Takže ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videa. Přijeli jsme autem dole Lekovic, tam dole, a hrabeme se pomale nahoru na Babílom, na rozhlednu, a pak půjdeme po hřebenu až někam si dozadu. Tam si možná opečeme špekáček, ale začíná trošku sněžit a jaký hnusný počasí, tak nevím. No a pak budeme pokračovat zpátky dolů do vesnice k autu. Tak doufám, že se vám bude video líbit. A jdeme na to. Tak jsme skoro na vrcholu. Tamhle. Tam. To už je rozhledna. Tohle se šmajdá jeden člen naší expedice. Schovaný za stromem. Tady je nejmenší člen. Má nejvíc keců samozřejmě. Tamhle dole jsou naše holky, naše brzdy. Jsou tak daleko, že ještě nejsou vidět. Takže šlapeme nahoru. Těším se na tu vyhlídku v tom sněhu. Jak nebude nic vidět. To bude paráda. Jupi! Tak, to je u rozhledny. Tady ten závěr po těch šutrech. To je něco úžasného. A tamhle se hrabe poslední člen expedice. A tam je Melonka. To oranžový je Melonka. Tati. To nebude Verunka, hochu. Tak, výhled. Samozřejmě krása. Teďka se jukneme nahoru. Tam bude ten výhled ještě hezčí. A budeme pokračovat tady po hřebenu dál a dál. Tak, jsme nahoře. Tamhle jsme, tam dole máme autíčko. Tady nahoře fučí teda jako solidně. Jsem zvědavý, jaký bude zvuk. Budeme pokračovat. No. Já tím směrem. Už tam na ten kopeček. A ještě dál. Tak, rozhledna za námi. Pokračujeme po pěšince mezi kameny až tady dozadu. Pokračujeme. Stále po hřebení. Jsme tady všichni. Tady ty největší brzdy. Tak počasí je docela dobrý. Pojďte, páne. Pojď. Tak pojďte, páne. Opatrně, co on škrábnete, klouže to. Patrně. Takže jedno kopečku jsme slezli a do druhého se hrabeme. Po letu je sníh, je to takový namrzlý, je to hodně klouzavý. Není to zrovna pohodlná cesta. Teď byli v letě, tak to bylo super, ale teďka je to takový horšejší, no. Jak to klouže. Malý, aby nám někam nepadli. Usměj se, kdyby ti zuby. Tak, jsme u rozcestí. Aby se pokračovali dál, už půjdeme dolů. K Lelekovadlu. Tam najdeme nějaký místo na špekáček. Takže jdeme dolů z vrcholu Babílom. Tady teda jako nikdo není, jo, ale
nahoře, po tom vrcholu. Tam chodí lidi, jak v Praze na Václaváku. Byste se divili, kdybyste tady byli všichni. No, kdybyste tady byli všichni, tak by bylo ještě daleko horší, ale asi zase o tolik horší by to nebylo, protože chvilkama jsem měl pocit, že jsou tam všichni. Takže tady jsme se nechali odlelkovat na odlelkovadlu. A teďka pokračujeme pěkně dolů. Jakoby zpátky k autu a zatím to teda nevypadá na nějaký místo na špekáček, ale třeba se něco objeví ještě. Stále šlapeme a šlapeme. A furt šlapeme a padá snížek. A hledáme místo na bušta. Kde už budem doma? Jo, doma? No, a doma budem za dlouho. Takže nám začalo foukat, lidičky, ještě více foukalo. Stále jsme nenašli bušta na bušta. Tak jsme našli alternativu. A bůžta si opečeme doma na pánvičce. Tak. Tak už se nám to krásně peče. No. Takhle dopadlo naše upíkání pekáčku v přírodě. To je romantika. Vlastně tak. Takže já se s váma loučím. Nebo my se s váma loučíme a zase někdy. Ahoj.